Matka Kachna měla z těch krásných tvorečků obrovskou radost, ale také ji trápily obavy. To největší sedmé vajíčko se ještě stále nevyklubalo. Strkala do něho, ale nic se nepohnulo. Pak konečně z kořápku proklouval malý zobáček. Ostatní káčátka se seběhla kolem a čekala, co bude. Ale brzy užasla, když se z vajíčka vyklubalo to nejpodivnější káčátko, jaké kdy svět viděl. Kdo podepsal KTS, kurva?